Posloucháte báseň na každý den. Listopadu 1947 se narodil Michal Macenauer, český básník a výtvarník. Michal Macenauer. Už ani vítr, už ani zrcadlo, už ani dech, sen za snem. Titulky nad každým obrázkem, zasněžená písmena a pouťové balonky. Potutelní výtečníci, hrabří megalomani, odsouzení hodní narkomani a několik úplně cizích jmen. Když jsem přišel, přivítali mě. Ale jak podivně mě vítali. Dívali se na mě a oči neměli. Dotýkali se mě a neměli ruce. Když mě poslouchali, chyběly jim uši. Když se na mě smáli, neměli ústa. A když na mě mluvili, tak jsem je neslyšel. Vladimír Holan napsal Zdi, já zdi maluji. Před mojí zdí stále kráčí žena v červeném kloboučku s rouškou a ona v té zdi taky zůstává, i když přešla už před několika lety a taky ti psi, kteří tu zeď tisíckrát pochcali, jsou tam. Taky já jsem kolikrát kolem ní šel a tak se tam hledám, ta zeď má svůj řád a zůstává tam jen ten, koho ta zeď přijme. Má zeď je jinde než zeď Vladimíra Holana. Podcast Báseň na každý den můžete odebírat na Spotify, Apple, Google Podcastech a na dalších platformách. Starší díly a všechny další informace najdete na webu www.poetickyklub.cz. Děkuji, že posloucháte a čtete.